Zdar lidi, já jsem Stakr.cz a vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude zase recenze a to recenze na dvoje Brodici kalhoty. Prozor Brodici kalhoty. No, tady z tohoto domu, kde aktuálně bydlím, tak se plánuju stěhovat na jeden takový barák trošku bokem civilizace, řekněme. Na konci toho pozemku teče taková větší říčka, no, malá řeka, větší říčka, řekněme. Průtok je tam kolem 2,5 kubíku za vteřinu. Takže tu vodu bych chtěl využít, aspoň část té vody, vidím, jak se domluvím s povodí, využívat na výrobu elektrické energie, minimálně těch 10 kW bych si měl být schopný vytáhnout, jenomže průměrná hloubka je půl metra, někdy je to i víc samozřejmě, plus když se postaví nějaký ten jez, nějaký ten náhon, tak ta voda stoupne, takže běžné holiny by nevyšly vůbec a nějaké, co jsou takové ty prodloužené holiny, co jsou jakoby pod rozkrok, tak ty by tam taky nemuseli úplně stačit, bylo by to na hraně. Takže jsem se rozhodl o Brodici kalhoty. Jenomže je tady ten jeden rozdíl, jeden problém teda, že na trhu je hromada Brodicích kalhot z různých materiálů, že máte různé PVC, jo, a už taková ta šustka, nebo takové to pevnější PVC, to v případě Taslon, což je taková tkanina, no a pak se tam dává ještě guma, aby to neprosáklo. Po případě jsou různé třeba neopreny, třeba do chladnějších vod a tak dále. A já jsem se teda rozhodl pro dvě značky od dvou různých výrobců, od dvou různých prodejců. Jedny mám ze sportovního centra, druhé mám přímo z prodejny s rybářskými potřebami. A ty první, na které bych se teda chtěl podívat, tak jsou Capellan Waders 100. Jsou to vlastně broďáky od francouzské firmy, zrovna tyhle konkrétní Waders to se vyrábí v Portugalsku, nespíš i ty další materiály a je tam materiálově PVC a nylon, ale není to takové to levné PVC, protože taková ta šustka, ale jedná se poměrně dost pevný materiál, zároveň je hodně flexibilní, zevnitř to má takový bílý povrch, takovou bílou vložku, která je poměrně dost příjemná. A zároveň ten materiál je dost pevný, holiny jsou takové trošku měkčí, to si povíme později. Druhé broďáky, na které jsem se chtěl podívat, tak jsou Delfin Hrot, je to teda slovenský výrobce, vyrábí je v PRC, nebo Politik Republic of China, v Číně prostě. A už tak vám řeknu, že to není úplně ideální. Materiálové jsou teda z Taslonu a PVC, má to teda PVC vložku, ještě tam je teda nylon na přasky, a primárně je to Taslon a PVC. Taslon je taková tkaná látka, dalo by se to přirovnat třeba, kdy máte třeba softshellové bundy, jo, prostě takový ten hladký materiál. Ty delfiny mají tu výhodu, že mají vystužené kolena, je tam vložený neopren, že ty kolena vlastně, když budete klečeně na nějakém tom kameni, tak vás nebudou tlačit, což je obrovský plus, ale tady ty plusy těch holin asi tak nějak končí. Takže první holiny na první broďáky, na které se tak chci podívat, tak jsou Delfin Hrot. Jsou to teda od toho slovenského výrobce, vyrobené v Číně, materiál Taslon PVC. Maximální brodivá výška maximální výška těch holin je 137 cm. Samozřejmě, že nebudete chodit s vodou až úplně po okraj, budete chodit někde níž, na nějakých těch 130 cm, řekněme. Takže 7 cm ještě do kraje, takže úplně bez problémů. Co se týče třeba, když začneme sklady tady těch broďáků, tak co se týče kladů, tak mají hodně pevnou obuv. Podrážka je opravdu hodně pevná, takže když budete chodit po nějakých těch kameních a tak dále, před nějakou tu větev a tak dále, tak opravdu vás to nebude tlačit do nohou. Co se týče jakoby toho materiálu, tak je to teda pevný materiál, vevnitř je daná síťka, tedy náhodou budete někde v těch letních měsících někde brodit, ať už kvůli rybaření nebo kvůli nějaké práci, třeba zrovna jako já na jezu a tak dále, tak když budete mít pouze spodky, že budete to mít přímo jakoby na kůži, bez kalhot, když tak řeknu, tak vám to zabrání tomu, abyste se k tomu materiálu přilepili, protože pod tou sítkou je vlastně PVCčko
a na tom je teprve ten taslon, takže se k tomu nebudete lepit, sníží se nějaká ta chotivost a obecně je to takové, no ne, že přijím příjemné, jakoby, trošku to dře, ale jakoby dalo by se to asi snést. Další klady jsou teda ty vystužené kolena tím neoprenem a u toho asi tak nějak klady končí. Co se týče pohyblivosti, tak ty kalhoty na normální chození nejsou špatné, ale vzhledem k tomu pozemku, který mám jednoty, který budu kupovat, tak tam je docela prudký sešup, takže třeba než ten kopec sejít. A když ho nasmluvu třeba na chůzi na klasických schodech, tak prostě ta ohebnost těch kalhot je prostě příšerná, jo. A to nohu bez nějakého většího námahání ohnu maximálně sem. Jo? Prostě není to dobré, ta ohebnost. Další věc, co mě tady docela štve, když jsou ty přasky, že oni jsou tvrdé, takže vlastně tady po čase škrabe do ramenou, navíc vám to tady furt panda, ale vám to všude možně. Co se potom ještě ukážeme vzadu, kde jsou ty kšandy napojené na samotné ty kalhoty, tak mají sice velmi kvalitní švy, ty určitě vydrží nějakou dobu, ale obecně ta zadní část, ten zadní kříž není moc dobře udělaný. Co se týče opasků, tak funguje normálně. Je tady, co se týče stahování, tak je tady mám až vzadu kasetka má stahovací přeska. Jako drží to, ale povoluje se to, ale jako dá se to nějak využít. Další nevýhoda, co tyhle ty kalhoty mají, když si chcete třeba sednout, jo, tak prostě třeba na nějakou tu stoličku, tak si jako sednete, a když budete mít nějakou nižší, tak prostě se budete nějak kroutit, nebo budete myslet natáhnout té nohy. Jo, řekněme, jste třeba na rybách, jdete si nahodit třeba na rodu, nebo nahodit na nohu, jdete si, já nevím, nejsem rybař, ale jdete si třeba vložit třeba pas nebo něco, jo, pak si chcete na chvilku na břehu sednout třeba na stoličku, nechcete se furt vyslíkat, oblíkat, tak prostě si to pohodlně nesednete, nebo tě furt to bude tahat. Druhá věc, která je taková nevýhoda těchto kalhot, že když se chcete pro něco ohnout, tak to tak nějak že jde, jako to mám furt planda, to mě jenom sede nejvíc, ale jestli chcete kleknout, tak prostě jako kleknete si, ale prostě při tom klekání máte pocit, jak kdybyste měli, nevím, artrozu třeba 3. stupně, že prostě, nebo zkracené svaly, že prostě to klekání a stavění je v těch kalhotech docela náročné. Jinak, co se týče materiálu zpracování holin, tak mají pevnou podrážku, ale jsou až moc tvrdé, nejsou moc flexibilní, takže při nějakém větším chození ty nohy dostaví docela zabrat. Dále, co se týče napojení na ty kalhoty, je to normálně jakoby svařované, ale vevnitř těch botech, mezi botama a kalhotama zůstal prostě takový límec, řekněme, který vás prostě furt dře do těch nohou, furt ty nohy holiny vás stahujou. Říkám, nejsou moc flexibilní, je to docela tvrdé, docela i nepohodlné, takže za mě tady tyhle ty holiny, teda tyhle bolící kalhoty moc nevyhrály, jo, ať už se to kvůli těm přáskám, ať už je to kvůli obecné pohyblivosti. Možná kdyby to nebyly ty neopreny, nebo byly trošku jinak, byly třeba menší, nebo něco, tak by to bylo asi přijatelnější, ale prostě ty holiny to prostě zabili. V těch holinách se jí špatně chodí. Jo, říkám, mají sice tvrdou podrážku, ale to je taky jediná výhoda. Navíc jsou poměrně krátké, takže nevím, jestli to má teda nějaký obrovský vliv, ale prostě při nějaké té chůzi, jak jsem to zkoušel, jo, třeba na tu kopečku na těch schodech, tak prostě ta chůze není přirozená a prostě jdete nějak tak, jo, prostě není to dobré. Takže jako druhé na recenzi tady má brodicí kalhoty Caperland Waders 100. Jsou to teda holiny, brodicí kalhoty od francouzského výrobce, jsou teda vyrobené v Portugalsku, materiál je to PVC a nylon, ale není to takovéto klasické PVC, je to opravdu hodně pevný materiál, není to žádná taková ta šustka, opravdu ty kalhoty vypadají, že něco vydrží, je to relativně pevné. Jejich výška maximální je také 137 cm, takže do 130 třeba do těch
130 cm vody s tím nebude, si myslím, žádný problém. Co se týče celkového zpracování, tak kalhoty jsou velmi pohodlné, mají vevnitř takovou bílou vložku, řekněme, takový bílý materiál, který je poměrně dost hladký, nějak to nedře, nějak to neškrabe, nic. Má to teda samozřejmě taky klasický tvrdý pás na břichu, ale kšandy jsou flexibilní a vzadu na zadech je takový poměrně velký, řekněme, kříž na distribuování té síly nebo těch kšand, takže je takové pohodlnější, zároveň díky tomu, že ty kšandy jsou měkké, tak při nějakých těch pohybech mají možnost se trošku natáhnout a hlavně vás vůbec nedřou do ramen, takže i při dalších chůzi si myslím, že to bude velmi pohodlné. Co tyhle ty holiny mají nevýhodu, takže nemají teda zesilené kolena, je to jako takové brodkování udělané, ale to je spíš takový design, jo, nemají to nic, jakoby nějaké vysloveně zesilení, takže když si kliknete nějaké šutry, tak to bude dost nepříjemné, takže budete muset použít nějaké nakoleníky a nebo si neklekat, takže to je taková nevýhoda tady těch kalhot. Co se týče holin, tak jsou z měkkého materiálu, jsou takové hodně flexibilní, pohodlně se v tom chodí, ale vzhledem to má nevýhodu, že ty holiny mají až moc měkkou podrážku, takže ačkoliv, jak šlapnete na cokoliv, tak to cítíte. Takže při nějakém tom kamenitém podloží to nebude úplně ideální, ale zase mají lepší vzorek, to se potom ukážem, takže by to mohlo teoreticky lépe držet na nějaké té hlíně, na nějakém tom bahně a tak dále. Uvidíme, jak to bude potom v reálu. Jinak, co se týče flexibility, tak když jsem zase zkoušel na schodech, kde jsem se volal nějaký ten kobec na tom pozemku, tak fungovaly nohonosovně líp, nemusíte chodit, jak kdybyste měli něco s nohama, ale prostě ty nohy opravdu hodně dobře ohnete, jo, ta flexibilita v těch kalhotech je mnohonásobně lepší, jo, když si chcete klepnout, tak si prostě klepnete úplně bez problémů, uděláte si něco, co potřebujete a potom si zase bez problémů zvednete. Jo, když si budete chtít odpočinout, budete se chtít sednout, tak si prostě sednete. Díky tomu, že tyhle holiny jsou takové flexibilní, tak se trošku hůř oblíkají než ty delfiny, ty hroty, z toho důvodu, že prostě nejsou tak pevné, ty holiny mám lítají všude možně, ale není to zase něco extra hrozného. Jo? Ale co opravdu se mi hodně líbí tyhle ty holiny, je ta jejich flexibilita, že vlastně nejste nikterak limitovaní, honete se jak potřebujete, přelezete něco, budete třeba nějakou větev přelést, na nějaký šutr vylézt, kopec vylézt, jak budu mít třeba já, takže mnohonásobně lepší a dokonce jsou ještě o pár stovek levnější než ty hroty. Což vzhledem k tomu, že jsou vlastně od evropského výrobce a vyráběné v Evropě, pak mě to dost překvapuje, že za tu cenu jsou schopni dodat takovouhle kvalitu. Co se týče třeba vůči těm hrotům od toho delfinu, tak mají tu nevýhodu, že to je sice pevné PVCčko, relativně jakoby pevný materiál, ale když půjdete kolem nějakých větví, tak se časem by se mohli protrhnout. Jo, není to jak třeba, co jsou taková ta šustka, řekněme, ty šusťakové holiny, jo, že prostě škrtnete o jednu větvičku, se vám to rozerve, tady tohle určitě taky něco vydrží, jo, je cítit, že to je opravdu pevný materiál, ale ty delfiny si myslím, že vydrží o něco víc, díky tomu, že to je vlastně tkaná látka. Tohle je prostě PVCčko, které je nějakým způsobem lepené, nějakým způsobem svařované. Tohle bude asi spíše svařovaný materiál. Další výhoda, co tady tyhle politické kalhoty mají, tak tady mají tady vlastně vnitřní kapsičku, je tady normálně jakoby kapsička vevnitř, do které se můžete dát nějaké ty základní věci, třeba telefon a tak dále. Nemá to teda vodotěsný zip, takže na to pozor. Ještě jsem uvažoval o jiných brojácích, ale ty aktuálně jsou v obchodě na skladě, museli by se objednat. A takhle na tu recenzi, no musel bych se s nimi asi domluvit, jestli by to možné jenom prostě na recenzi, pak zase vrátit, uvidím. Ani od jedné firmy
nemám žádnou jakoby spolupráci, nějakou jakoby placenou propagaci nebo tak dále. Je to čistě můj osobní názor, protože prostě chci mít při práci pohodlí a zároveň chci, aby to byl nějakým způsobem kvalitní. Mohl jsem sáhnout třeba po nějakých neobranových, co stojí 3,5 tisíce, ale ty jsou spíše do chladnějších vod a tyhle ty mají výhodu, že jsou spíše do takového toho teplejšího počasí. Nemyslím si, že zrovna někde v zimě na něco budu chodit do toho potoku. Možná kvůli nějakým těm ledům, ale spíše asi ne. Zase, když pod těma kalhotama nemáte nic, máte čistě spodky, tak nejsou jako ty hroty, že by vás nějak spojení holín a kalhot, že by vás nějak dřelo. Je to hodně dobře napojené, bez nějakého hrubého přechodu. Vemíš ten materiál, ten bílý materiál, ten hladký je takový, to je dost příjemný, ale potíte se v tom o něco víc. A zase ten materiál to trošku do sebe jakoby absorbuje a hodně rychle schnou, takže to není zase takový nějaký obrovský problém. Takže tady máme oborové brodické kalhoty vedle sebe. Tady vidíte jakoby ten zásadní rozdíl materiálu, jo, že tohle je prostě takové prostě tvrzené PVC, taková trošku guma. Tohle je takový ten šestkový materiál, co máte třeba na softshellových bundách a tak dále. Materiál to není špatný, ale zpracování obecně těch broďáků je teda horší. Ty kaperlány mají teda vyšší holiny, napojení je teda mnohem komfortnější. Ty delfiny mají teda takové ty hlavné čínské boty, napojení až tady nahoru, ale to svaření prostě není komfortní. Holiny vedou až někde sem, zůstává tam lem a dře to. Co se týče holí, tak jsou teda mnohem jakoby pevnější, hlavně ta podrážka, ta je opravdu hodně tuhá, to bude dobře fungovat na nějakých těch kamínkách, za což tady tyhle jsou takové prostě hodně gumové, když to řeknu, také hodně flexibilní, jeho podrážka je hodně měkká, říkám, možná, že až moc, že bude cítit kdejaký kamínek. Co se týče teda těch zadních křížů, když si to tady sedím, tady prostě je prostě jenom takhle spojené paskem dohromady, za což tady ty kaperlány mají teda tu kapsu, mají tam na těch zádech vlastně takovou vlastně stříčku, která distribuje suměrně tu sílu. Jediné, co je tady nevýhoda, že tady vlastně napojení toho pasku je takhle docela tence našité. Bojím se toho, že to po čase by se to odsud mohlo vytrhnout. Možná, že jo, možná, že ne. Za což tady je opravdu takový větší šef, ale zase to není nějak extra jakoby prošité, takže uvidíme, jak dlouho by třeba vydrželo tady tohleto. Další výhoda, co mají tady ty kaperlany, tak jsou to, že vlastně jak máte ty kšandy, tak jednoduše se to teda hází dopředu, protože si to přetáhnete přes ramena, za což tady tohleto si musíte prostě nějak natáhnout, krutit se, abyste se k tomu dostali, není to moc komfortní. Je tady výhoda toho, že jsou tady dvě různé karabiny, jo, takže se nemůže stát, že byste si to zapojili do kříže, protože prostě tam máte rozdílné, takže vždycky to budete mít nepřekřížené. Pokud to vysloveně neuděláte takhle, jo, tak vždycky to budete mít prostě lepší na to připojení. Jo, to byste vlastně museli udělat dvakrát si to překřížit, takže to byste už poznali. Takže opravdu je to dobré. Jo, co se týče teda toho napojení toho břišního pasu, je tam normálně karabina tvrdá, je to přichycené jenom 2 paskama vzadu. Tady na těch delfinech, ještě dopomínu tady tohleto, kde jsou 2 stejné karabiny, takže se vám to může překřížit. Při oblikání se vám to vždycky překříží. Docela mi to hodně štve, hlavně mě štve, jak na tom prostě lítají ty přasky. Není to žádná slava. Teď koukám, že to tady má sice nějaký gumový materiál, jsme tady dole, na který je to napojené, ale kdyby to bylo gumové celé, tak to nebude tak řezat do těch ramenů. Tady tohle ty mají v tom teda výhodu. Ale nevím, jak to takové šelijaký. Co se týče toho pasku kolem břicha, tak má to teda dvoje
dvoje pasy vzadu, dva pasy ještě ze předu, si toto proplést. Kolikrát se vám to smotá tady s těmahle, takže se vám to jakoby do toho zamotá, pak si připne nějaký špatný. To se může stát tady u těch samozřejmě, ale prostě tady tyhle týmy seděli víc. Tady máte ještě na porovnání ty dvoje holiny, ty vlastně různé vzorky. Tady ten vzorek vypadá, že bude lépe držet v bahně, než tady tyhle ty karperlany. Takže doufám, že jste si z této recenze teda něco vzali. Záleží samozřejmě, jak se ve výsledku rozhodnete víc. Za mě je teda vítěz Kaperlan kvůli vlastně flexibilitě obecně těch kalhot, příjemného zpracování, že to nikdy vlastně nedře, netáhne, a co se týče těch flexibilních popruhů, že opravdu do těch ramen nedřou, dobře se to nadává, jsou tam dvě různé přásky, takže si to nepřekřičíte, máte tam integrovanou kapsu, ve které si můžete vložit nějaké ty věci, ale zase, abych nebyl jenom u jedné značky, u Tydofiny mě zase se mi líbí toho, že to je teda takový jinčí materiál, takový pevnější, má to tvrdou podrážku, která má i takový lepší vzorek, takže by nemusela tolik klouzat, jak ty Kaperlany, ale to tak tam nějak končí ty výhody. U obou dvou ty holiny mají svoje jakoby plusy a minusy, jedny jsou třeba až moc tvrdé, druhé jsou až moc měkké. Já třeba co používám normálně na práci holiny od Dunlopu, Aciforce, tak ty mají jakoby to nejlepší mezi tím, co mají na relativně dobrý vzorek a nejsou ani moc tvrdé, ani moc měkké. Holina jako taková flexibilní, ale podržka je zároveň tvrdá, takže když na něco šlapnete, tak to necítíte hnedka v noze, prostě to nějak zakryje. Takže jo, jak říkám, vítěz za mě je teda Kaperlan, to je jasné, jak se rozhodnete vy, záleží na vás. Jak už jsem teda říkal v průběhu videa, jen se teda o ženou placenou propagaci, ovšem, kdyby byl nějaký zájem o nějaký test nějakého jiného zboží, ať už třeba nějakého prodejce nebo nějakého výrobce, tak určitě jsem pro, můžete se mi když tak ozvat, měl by tam být někde můj kontaktní e-mail, eventuálně je tam rozhodně odkaz na můj facebookový účet stakr.cz, takže tam když můžete napsat, i když moc teda v to nevěřím, ale člověk nikdy neví. A jo, já vám teda moc děkuji za zhlédnutí tady tohoto videa, zanechte like, případně dislike, sdílejte video dál a budu se s vámi těšit u dalšího videa.